Dobře, to už jsme všechno sakra zkoušeli. No, prodlužovačka není dobrý nápad. S Mordredovou knihou toho taky prd naděláme. Můžeme si vyfotit ty symboly? Ne. A co ty, prosím tě? Šlo by něco použít tady? Dýka. Zabijem Adriana? Ne, už ne, ještě ne. To je opravdu zvláštní. Co dělají piktské symboly v Anglii na středověkých zdech? To netuším, hele. Podívej se na to ty. Spojitosti s jakousi amforou. To může znamenat dost věcí. Amfory se tenkrát používaly stejně jako dnes sudy. Dům ve spojitosti s jakousi amforou. Dobře. Nějaký starý symbol pro pochodeň a tenhle symbol jsem v životě neviděla. Pták povětšinou symbolizuje něčí smrt. A je tady taky nějaká hlava. Tak to je Herman? Ryba je první symbol prvního dne po měsíci v novu. Ale co ta ruka? To mi nedává smysl. Krucinál fagot. Dům je v kruhu. To je pro mě novinka. To by mohlo znamenat něco jako rodinný majetek nebo dědictví. A tohle? Smrt sama o sobě bez dalších znaků. To není dobré znamení. To není. Plavecký bazén pro sklepní duchy? Nechápu, co to jako má být. V celé odvodňovací soustavě je voda. Možná je někde zablokovaný odtok. Taky si myslím, no, zkrátka to bude odtok někde, ale na kruci kde? Můžeš někde použít ty sirky? Jakože ne? Tady prostě je problém v tom, jo, počkej, on má svíčku. A se svíčkou by mohl do sklepa. A ve sklepě asi nic nebude, ale můžem to zkusit. Haló? Hřbitovní svíčka, která svítila před fotkou mých rodičů, je už z půlky vyhořelá. Ale, ženská, nic? Pro vás, zkusím ještě pro vás někam hodit, ale pochybuju, fakt netuším teď, co s tím. Co s knihou strážce? Nemám čas si to celé číst, ale na první pohled to vypadá, že jsou tu hlavně příběhy o bílé paní. Dokonce se tu vypráví, jak zemřela. Oh. Zatímco jsem se svým bratrem sváděl urputný souboj, Maria se vrhla mezi nás, aby učinila přítrž tomuto bratrovražednému šílenství. On již však déle nebyl mým bratrem, jehož jsem tak důvěrně znal, neb zlo pohltilo jeho duši. Jak veliká síla toť musí býti, když dokázal zapomenout na všechny ty bitvy, v nichž jsme bok po boku stáli. Jaké tě zlo to na ní spřádá své sítě, že dokázal zapomenout i na velikou lásku k své milované Marii, svým mečem probodl její srdce, jež do té chvíle bylo jen pro něj, a meč se náhle zlomil, jako by ze skla byl. Toť byla poslední kapka v poháru mé trpělivosti. Zabil jsem jej, zabil jsem bratra svého, půl mé vlastní duše. To si nikdy neodpustím. S posledním vydechnutím Mordred vyřkl jakousi kletbu nade mnou i nad všemi potomky mé krve. Místo jeho posledního odpočinku nechť je v naší kapli. Bůh buď milostiv k jeho duši. Tohle musí být opis Markusových rukopisů. Dobře, no tak tady nic. Já zkusím jít do sklepa. Pojď do sklepa. Přes kuchyň? Ne, kam to lesu? Jo, přes kuchyň, dobře. Dobře, dobře. Já nevím, jestli to bude mít spojitost. Tam dole je úplná tma. Měl bych se... Zdroj světla máš. Svíčku, ale my potřebujeme ještě to... Nepočkej, můžu to zapálit? Můžu, já vlastně mám zapalovat, že jsem to zapomněla. Poskytne alespoň trochu světla. Dobře, tak běž tam, prosím. Jo? Už můžeme? Vypadá to dobře. Ok. Kabel.
Zhora tady přímo nad kaluží vody visí tlustý elektrický kabel. Jo, hlavně ho nechytej. Pravdu. Tady dole to není bezpečné. Nešahej na něho. Koukneme na sudy. Vypadá to, že ty sudy jsou prázdné. Nejspíš se v nich dřív skladovalo víno nebo pivo, ale to už je dávno. Mhm. Pod těmi kalužemi je odtok. Ale takové množství vody už na něj asi bylo moc, takže voda v něm stojí. Krabice? Bedny s prázdnými lahvemi od vína. Jestli se Mordreda zbavím a přežiju, tak zámek pořádně uklidím a tohle všechno odsud vyházím pryč. Správně. Tedy přesněji řečeno, pověřím tím Edwarda. Aha, jsi zdechli. Vzadu jsou jenom rozmácené bedny a sudy. OK. Tady je studna. Valentino, slyšíš mě? Jo. Valentino, slyšíš mě? Dobře. Odtok. Kolem studny leží kovová mřížka. Nenapadá mě, k čemu by tam mohla být. Hm. To bude asi vodní čerpadlo, kterým se odsud odčerpávala voda po hašení. Je to pěkný macek a taky dost starý. Překvapuje mě, že ještě vůbec funguje. Mně taky. Chce to více světla. Kruci. Čerpadlo ve sklepě. Ve sklepě jsem našel staré čerpadlo a možná se mi povede ho zprovoznit. Vzhledem k tomu, jak je staré, používá jednodušší způsob napájení a bude potřeba ho uzemnit. Sakra. Chce to více světla. Dobře, dobře. Budeme muset zařídit víc světla. Ještě se podíváme jsou tady. Jsou tu dvě obrovské vodní nádrže. Nejspíš ještě z doby, kdy tu neměli tekoucí vodu. Fajn, fajn, fajn. Takže půjdeme pryč. Půjdeme zpátky. Potřebujeme nějak pořešit světlo, sakra práce s tím. Možná to, no, tohle by šlo. Tyhle světla dělníci rozmístili po celém zámku. Tohle je ovšem bez proudu. Uh-huh. Tak zkusíme nějaké jiné? Napsal jsi ještě něco? Dobře, můžem vzít tady tohle světlo? Nemůžem. Tady světlo není. Co teď, podíváš se na to? Ta černá plíseň se rozlízá pořád dál a dál a to hodně rychle. Uh-huh. Není to pěkné. Kde sakra byly reflektory? V druhém patře, nebo respektive v prvním patře a ještě venku. Ty by snad mohli jít použít, protože když venku furt chčije. Dobře, tady nebudeme ztrácet čas. Tady to nefunguje. Elektrická zásuvka. Je ale pod proudem? Není. Jen mlhý, mlhý. No. Myslím, že se zabijem. Tak. A teď už si tam dole budu moct něco zapojit. Myslím, že se zabijem, sakra. Tady je konec prodlužovačky. Já vím. A tady reflektor. Tyhle světla dělníci rozmístili po celém zámku. Tohle je ovšem bez proudu. Tak ho zapoj! Zapoj ho tam! Ne, nechoď tam, nechoď tam, nechoď tam. Zpátky.
Světlo. Budíš světlo. Pod těmi kalužemi je odtok. Ano, já vím. Ne, teď potřeba by se posunul. Ještě. Tak co teď, prosím tě? V jednoduchosti je síla. Motor napravo, čerpadlo nalevo. Spojeny jsou dlouhou hřídelí. Asi to nepůjde, co? Pomocí tohohle ovládacího panelu se dá čerpadlo vypnout a zapnout. Dokonce je možné změnit směr a rychlost rotace motoru. Teoreticky bych tak mohl sklep znovu napustit vodou a můžu si vybrat, jestli pomalu nebo pěkně rychle. Netuším, co je to za trubky. Může to být vodovod, ale taky třeba odpad. Kolem trubky je omotané ocelové lano. Nejspíš slouží jako uzemnění vodního čerpadla. Vnitřek vodního čerpadla. Vnitřek vodního... Úžasné, úžasné. Řekl bych, že tohle je napájecí kabel čerpadla. V dobách, ze kterých to čerpadlo pochází, asi ještě neznali dnešní zástrečky. Vypadá to, že je tu jen jeden pol. A tahle mašina běží na jednosměrný proud. Takže tahle věcička na těch trubkách není uzemnění, ale nejspíš druhý pol. Zastrčím ho do přípojky na čerpadle. Já nechci, aby tě to zabilo. Ne, dobrý, nezabilo ho to. To je fajn. Uzeměl jsem čerpadlo přes potrubí. Vnitřek vodního čerpadla. Ano, já vím. Zkus zapnout ovládání. Nic se neděje. Nic se neděje. Dobře. Napájecí kabel teď sahá skrz mříž přímo do vody. Tak co teď? Nic se neděje. Kde je problém? Vnitřek vodního... Nic se neděje. To musí být pěkně těžký kbelík na vodu, když je k vytažení zapotřebí takový řetěz. To teda. Sklepy se často používají jako místo posledního odpočinku pro všemožný binec. A na anglických zámcích tomu není jinak. Na první pohled tu není absolutně nic užitečného. A na druhý taky ne. Tohle bude asi hlavní vypínač elektřiny ve sklepě. Kdo potřebuje pojistky, když máme takovou velkou páku? Elektřina je zapnutá. Musím si teď dávat pozor, kam šlapu a čeho se dotýkám. Regál s lahvemi vína. Vypadá to, že jsou pořád plné. Ročník 1953. To bude buď skutečně dobré a cenné, nebo taky úplně odporné. Že není proud. Není proud.
vnitřek vodního čerpadla. Nechoď tam, nechoď tam. Víš co, vypneme to. Tohle jsme měli už v jedničce. Vypni to. Prout je zase vypnutý. Šikovný. A teď to běž tady přestřihnout kleštěma, protože já nechci, aby se za to zabil, jo? Můžem? Prosím? Nemůžem. Dobře. Tak v tom případě... Počkej. Do kaluže? Kdybych nestudoval fyziku, považoval bych tohle za hodnou sebevraždu. No, tak máš další způsob aspoň, hm? Konec kabelu je teď přímo ve vodě. Dobře. A když zapneme... prout, tak by to čistě teoreticky mohlo... Kuci. Můžem to takhle spolu? Když ten řetěz namotám na hnací hřídel, můžu pak čerpadlo použít jako naviják. Aha. To potřebujeme? Budiš. Snad je motor dostatečně výkonný. Myslím, že není. Můžu už s tebou mluvit. Nevím, na co bych se jít. Dobře, bude to brát jako, že ne. Práda, máme naviják, ale mě by zajímalo... Elektřina je zapnutá, musím si teď dát. Prostě to zkusíme zapnout, uvidíme, jestli to něco udělá nebo ne. Pojď, zapni ovládání. Moje. Jo, dobře. Zkrátka to nestačí, ale... Někdo nám vymlátil dveře? Někdo ty dveře rozmlátil, nejspíš sekerou. Úžasné. A kurva. Vypadá to, že tady byl Tom. Hm? Co je? No, do prdele. Co tam je? Adriene. Jsou věci, které bych vážně vidět nemusel. Radši odsud vypadnu. Ralf je mrtvý? Adriene? Ne, už jsem viděl dost. Aha. Dobře. Prší, celé je kam koníčky pojedeme. Já jsem se lekla. Pojedeme na Lukáš, kukečka za kuká. Pane Bože. Ralfe, jsi to ty, Ralfe? Jen jsem si s ním rál. Ralfe, co se stalo? Tak, teď už i slyším hlasy mrtvých, nebo to byl opravdu Ralf? Kam šel do prčic? Tak kdo tam je v té chatě do hajzlu? Pohni kostrou. Co to je za zvuky, to se mi nelíbí. Vypadá to, že Ralf se tomu vypomstil za všechno, co mu s Filem provedli. Takže je to Tom. Ne, díky. Vypadá to tam hůř než v řeznictví. Ježiši Maria. Ralf se nezdá. A co s tím teď budem dělat? Můžeme to jít nahlásit na policii, nevím, jestli to je dobrý nápad, určitě ne, ale
minimálně půjdem do města aspoň jako zkouknout obchod a tak. Jestli tam nebude něco, co by nám pomohlo. Jestli je ovšem ještě otevřeno. Dobře, prvně to vezmu do kavárny. Aha, zavřeno. Takže v kamenném obchodě taky. Obchod už má zavřeno. Tak co stanice? Nevadí vám, že ty hodiny furt stojí. Jo. Nějaký pokrok v Tomově případu? Žádný. Ten zasraný parchant prostě zmizel. Ani Bobby o něm nic neví. Kdybyste ho dopadl, pomohlo by vám to k návratu do Londýna? Co je to za otázku? Jasně, že jo. Čím rychlejc? Hej, ty něco víš? Trošku ti blbne animace. Kdybych byl na vašem místě, tak až přestane pršet, vydal bych se k té chatrči v lese nedaleko Wormhillu a porozhlédl bych se tam. Tak tobě se podařilo najít jeho úkryt? Tak trochu. Až se na zámku začneš nudit, využil bych takhle schopného strážníka. Jdi do háje. Díky, ale jak se zdá, já musím sloužit vyššímu poslání. Mějte se. Vaše lordstvo? Trhni si. Můžu mluvit se Zakem? Zdravím, strážníku. Pan Gordon. Kavárna už je zavřená. Ano, opravdu vám tohle ráno něco uteklo. Edward dal výpověď a pak se on a Denis dost očklivě pohádali. No, nedivím se. To se dalo čekat. Dalo. Mějte se, strážníku. Můžeme jít k těm celám. Dobrovolně se tam nevrátím. Protože oni jsou tam nakreslené ty hieroglyfy, víš? Z minulého dílu, nebo z minulé kapitoly, spíš předminulé, ale to je jedno. Dobře. Fajn, takže do obchodu se nedostaneme, do kavárny se nedostaneme, zkusíme hospodu. A pak ještě zkusíme slečnu, co... Majitel hospody je mrtvý. Co nám dělá psychiatričku, nebo psychiatra, nebo psycholožku, nebo kýhovíra, co nám to dělá. Zkrátka, spíš jenom sedí a vyholuje. Jo. A poslouchá. Nechci natrefit na Joyce, když vypadám takhle. Vždycky věřila, že je ve mně dobrá. Nechci jí ty představy pokazit. Už nemáš černé oči, nebo... Muzeum je v tuhle hodinu už zavřené. A co když zkusím hotel? Půjde využít Maryho? Ne, pro něj i pro mě bude lepší. Dobře. Nebudem se plíst s Marym. Tohle jsou schody, které vedou za hotel. To nám k ničemu není. Třeba bude něco v tom domě, něco, co budeme potřebovat. Spůner zamkl. Kruci. Dobře. Spůner. Trmácet se v noci bažuje. Ne, radši tam půjdu. Dobře, takže na tohle teďka kašleme, půjdeme zpátky na zámek. Tady, a jo, můžeme jít ke kamennému kruhu? Paste na medu. Ano, ano, mamu. Svítící nálepky už nejsou vidět. Je to moc nebezpečné. Dobře, takže opravdu na to kašlem. A půjdeme prostě zpátky na zámek. Ještě kouknem teda na zahradu, jestli tam není něco užitečného, protože už opravdu netuším, co mám dělat. Neřekl bych, že tam ještě něco najdu. Najdeš tam akorát tak tmu. Fajn, půjdem dovnitř a zkusím to prolézt. A prolézt to i tady se slečnou, protože každý může mít trošku jiný pohled na svět. A na věc. A na všechno. Masivní kus. No já vím. A co teď? Už se půjde prospat. Mně je to fakt blbé to zkoušet, ale co mám dělat? Můj rodokmen. Tvůj rodokmen.
Vezmu si sebou hrst posypové soli. To, kdybych náhodou musel pomoct nějaké stařence přejít na mrzlý chodník. Víte, co to znamená? Že nám to povede líp prout. Ukaž se, tady. Ne, netrefila jsem se. Pepř a chili vynechám. Sůl bude stačit. Sůl v kaloži by měla zajistit, že do čerpadla půjde dostatek proudu. To doufám. Tak, zkus to spustit, prosím tě. Elektřina je zapnutá. Musím si teď dávat pozor, kam šlapu a čeho no. Se dotýkám. Tak pojď na druhou stranu, doufám, že tě to nezabije. Šlápl jsi do té kaluže, víš to? To je jedno. Prostě to jdem zkusit spustit. Výborně. Výborně, co to je? To je nějaká klec? Dále už to nejde. Něco ten řetěz blokuje. Co to tady děláš? Zkouším něco. Hej, mohla se zabít. No, bojíš. Já jsem ohromená. He. Nevím, na co bych se jí měl ptát. Dobře. Půjdem to vypnout asi, nebo kašlat na to? Prostě sakra. Prostě půjdeme. Půjdeme ven. Půjdem se podívat, co se to tam dole stalo. Do knihovny. Sakra. A to jsem si myslel, že vytáhnu špunt z vany. Fajn, pěkně jsi to zaškrtal celé. Ve stokách je nějaká klec, nebo možná výtah. To by mohla být cesta do katakomb. No jo, ale tam je to celé zatopené. Co tady dole sakra dělá nějaká klec? Nechoď do toho. Nechoď tam. Umřeš. Umřeš. Asi. Blbečku. Mohl bych do ní třeba zavírat nezvanou návštěvu? To by šlo. Možná bych si ale přece jen měla vzít pokoj v hotelu. U Maryho. To bude dobrý nápad. Ženská, co budeme dělat? Valentino? Ano? Jsi jít do klece? K čemu si myslíš, že tady ta klec je? Neřekla bych, že to bude nějaká obyčejná klec. Ale jdi, je to výborný mučící nástroj a ke všemu ještě ta voda. Aha, takže takhle ty si představuješ použití obyčejné klece? To víš. Nezapomínej, že jsem posedlý 800 let starým tyranem. A teď by to chtělo teda odsát tu vodu, sakra. Co s tím provazem vlastně? Když za to lano zatahám, nahoře by to mělo být vidět. Ženská, co si o tom myslíš? Pochybuju, že se v té kleci zavírali lidé. Podle mě se využívala k něčemu jinému. K čemu? Co to byl? Nějaký výtah na jídlo, nebo? Adriene? Lano teď visí ze studny. Můžeme se tím tak alespoň omezeně dorozumívat. Až zatáhneš, zapnu naviják. Dobrý nápad. To se má mít utopit. Pojdeš, jdem na to. Zůstaneš tam? Pojď ženská, pojď nahoru. Teda respektive... No jako jo, nahoru. Nahoru akorát do sklepa. Ach jo, to bude průser. Tak jo, pojď.
Nešlapej do té vody. Ženská. Tak. Zatahej si za provázek. Myslím, že teď umřem, tak. Ale dobrý. Nádech. Uh-oh. Fajn, budeme to muset zmáčknout v určitém pořadí. Takže půjdeme pryč. Věděl jsem to. Tam dole je nějaký mechanismus, který vlastně ani nevím, k čemu je, ale řekl bych, že je to cesta dál. No jo, ale řekni mi, já nevím, v jakém pořadí to mám zadat. Pod vodou je nějaký mechanismus a několik symbolů, které se shodují s těmi v síni. Já to vím. Můžeš jít ven? Ne, nezata... Ne. Dobře. Není to úžasné. To je, ale... Jsem opravdu rád, že se ti zamlouvá můj skromný vinný sklípek. Musíme trošku pohnout kostrou. Katakomby. Konečně jsme se dostali do katakomb.